Od příletu z Malmé uplynulo jenom několik málo hodin a Spartané se znovu sešli na Letné, aby společně regenerovali, ale především se připravili na nadcházející duel Synot ligy. Zklamání z vyřazení z Ligy mistrů pomalu odeznívá, ale Spartané už se teď musí zaměřit na příštího soupeře, kterým bude v sobotu večer Příbram. Je tak třeba se z nešťastného utkání ve Švédsku poučit a hodit ho za hlavu. Nebo já osobně tu Ligu mistrů jsem chtěl hrozně hrát, ale nějaká zloba, naštvanost, smutek nepomůže do dalších zápasů, takže já tímto tréninkem vlastně dělám za včerejším zápasem tlustou čáru a už se soustředím na běžné zápasy v lize. Duely v Malmé a v Příbrami dělí pouze 2 dny. To však vzhledem k psychice po vyřazení rozhodně nevadí. Určitě je dobře, že ten zápas přichází v rychlém sledu, že v podstatě hned po včerejšku, když jsme se vrátili v noci z Malma, tak nás čeká dneska jeden trénink, zítra druhý a hnedka vlastně se odjíždí do Příbramy, kde nás čeká zápas ligy a myslím si, že to je dobře, že to je v rychlém sledu. Určitě je tam výhoda v tom, že hrajeme už za 3 dny a kdyby jsme měli před sebou dlouhý týden jenom tréninku, tak aby to bylo asi složitější. Zítra prakticky začíná příprava na Příbram a myslím si, že nám to pomůže a ten zápas zvládneme. Jisté je, že porážka v Malmé nesmí na týmovém výkonu zanechat žádné stopy. Vždyť z neúspěchu je nejdůležitější se poučit. Každá takováhle porážka nebo vyřazení má vždycky svoje kladné věci a záporné věci. To všichni samozřejmě vnímáme a doufáme, že se projeví v Příbrami ty pozitivní věci a že dokážeme se zocelit a zvítězit. Síla mužstva je velká a já si myslím, že ještě sezona tímto zápasem nekončí a ukážeme, že jsme dobrý tým a nějaké trofeje vyhrajeme. Příbram v letní přestávce posilovala a navíc v historii ukázala, že Spartu na vlastním hřišti umí potrápit. Jednoduché utkání tak svěřence trenéra lavičky rozhodně nečeká. Pane trenére, odeznívá zklamání z porážky z Malmé. Já jsem mluvil s Ondrou Švejdíkem a Lukášem Váchou o tom, jakým způsobem oni ho překonávají a soustředí se nyní na Příbram. Jakým způsobem svým svěřencům pomáháte v tom, aby se snadněji soustředili na ten následující cíl? Tak není to jednoduché. Samozřejmě ta frustrace a zklamání po včerejším vyřazení od Malmé je v nás všech. Já jsem k hráčům měl proslov a byl to vlastně otevřený rozhovor mezi námi trenéry a hráči před začátkem dnešního tréninku. Samozřejmě jsme si všichni vědomi toho, že to je pro Spartu chyba. Ten zápas jsme měli zvládnout a postoupit, to si všichni uvědomujeme. Já věřím, že pohárová cesta Evropou pro nás nekončí, takže ten signál směrem do týmu byl takový, abychom se co nejrychleji oklepali z toho včerejšího nezdaru v Malmé a připravili si na ty nejbližší zápasy, které nás čekají a ten nejbližší je už vlastně v sobotu v Příbrami. Jak jste řekl, teď už nás čeká Příbram. To je tým, který se skládá z několika expertanů, Míra Slepička, Tomáš Zápotočný a další, ale i posily, jako Fernando Neves. Takže jaké mužstvo nás vlastně čeká, jaký soupeř to bude? Příbram je tým, který je hlavně v domácím prostředí nepříjemným soupeřem pro každého. My jsme to dobře poznali v minulé sezóně, kdy jsme tak v Příbrami vyhráli. Jak jste řekl, mají ve svém kádru bývalé hráče Sparty, kteří jistě budou mít jako pokaždé velkou motivaci ukázat se proti Spartě a předvést dobrý výkon. Navíc si myslím, že se teď během letní přestávky dobře posílili, nejenom příchodem Fernanda Nevese, ale i dalších ofenzivnějších hráčů. Mám na mysli Martina Fila nebo útočníka Ztratila. To znamená, že to jim dává další ještě herní kvalitu. Jinak ten jejich styl herní je specifický a dokáže být nepříjemný pro každého ze soupeřů, zvláště na jejich domácím hřišti v Příbrami. Láďa Krejčí už se vrátil v Malmé do sestavy. V ní ale stále nebyl Mario Holek. Jak je v současné době zdravotní stav našeho středního obránce?
Mario pokračuje v intenzivní léčbě zraněného kotníku, je v péči našich lékařů a fyzio a všichni dělají maximum pro to, aby byl co nejdříve zpátky v tréninku a následně ve hře. Zatím to uzdravování samozřejmě pokračuje jinak, než jsme si všichni přáli, ale chce to svůj čas a přejeme Mariovi, aby byl brzy zpátky mezi námi.